Vítejte u nového videa, tady Sajdok a v tomhle videu se podíváme na to, jak reagují nevinní odsouzení po tom, co jsou znovu po několika letech propuštěni na svobodu. Pokud ještě nemáte, tak prosím dejte like a odběr a jdeme na to. Toto je Clemente Aguirre, který byl na Floridě odsouzen k trestu smrti za dvojnásobnou vraždu, kterou však nespáchal. Před 14 lety Aguirre bydlel jen pár dveří od místa, kde byly zabity matka a dcera, a brzy se tedy stal hlavním podezřelým. Údajně šel té noci k domu těchto žen, aby požádal o pivo, ale místo pivka našel mrtvá těla. Pokusil se ženy oživit, ale potom spanikařil a utekl domů. Uvedl, že nezavolal policii, protože byl nelegální přistěhovalec z Hondurasu a bál se deportace. Aguirre byl zatčen, shledán vinným za dvě vraždy prvního stupně a odsouzen k trestu smrti. Poté, co byl Aguirre odveden ze soudní síně, trvalo 9 let, než se ukázalo, že důkazy DNA mohly být nesprávně interpretovány. Aguirreho právníci požádali o další testování a ukázalo se, že všechny jeho vzorky DNA odpovídaly jeho výpovědím. Což znamená, že jeho DNA na místě činu odpovídalo tomu, že se oběti snažil zachránit. Po 14 letech za mřížemi, z toho 11 let na celé smrti, byly všechny obvinění proti Aguirremu staženy a on poděkoval soudu. Objal svůj tým a rodinu s vědomím, že je nyní opět volným mužem. Údajně má Aguirre od státu nárok na 720 tisíc dolarů za nespravedlivé odsouzení, ale státní právníci proti tomu bojují a zatím nedostal nic. Jeho imigrační status je stále v řešení. Toto je Debra Milke, která byla v Arizoně odsouzena k trestu smrti a strávila 22 let na celé smrti za zločin, který nespáchala. My innocence did not matter in their pursuit of a conviction. Celé to začalo, když byl Milkin čtyřletý syn nalezen v poušti bez známek života. Milke byla poté vyslýchána detektivem Armandem Soldatem juniorem, ale tento výslech nebyl zaznamenán ani nijak zdokumentován. Detektiv tvrdil, že Milke při výslechu přiznala, že vraždu zorganizovala. Poté byla obviněna z vraždy prvního stupně, přestože neexistovaly žádné záznamy o tom, že by přiznala vinu. Stát rozhodl, že naplánovala vraždu a odsoudil ji k smrti. O více než 20 let později však začaly být kladeny otázky ohledně Milky na přiznání detektivu Soldatemu, které stále popírala. I had absolutely nothing to do with the brutal murder of my son Christopher, and I did not give a confession to Mr. Soldate. Soud zjistil, že detektiv Soldate měl dlouhý seznam lhaní pod přísahou a porušování osobních práv. Údajné přiznání Milke bylo jediným přímým důkazem, který ji spojoval se zločinem. A tak konečně 24 let po zatčení a čelící trestu smrti bylo její odsouzení zrušeno. Milke nyní odchází jako svobodná žena. Losing a child to murder is a devastating tragedy. Being falsely accused of a crime you didn't commit is also a devastating tragedy. Try to imagine that. What happened to me could happen to any one of you. Bohužel neexistují žádné zprávy o tom, že by Milke dostala jakékoliv odškodnění. Toto je Clifford Williams, který byl na Floridě neprávem odsouzen k trestu smrti a strávil 43 let za mřížemi. I just wanted to get out and Williamsovi bylo 34 let, když se on a jeho 18-letý synovec Nathan Myers stali podezřelými z vraždy a pokusu o vraždu. Přeživší střelby tvrdila, že jí postřelil strýc a synovec, oba z nichž identifikovala jménem. Přestože měli oba silné alibi, byli Williams i Myers zatčeni a obviněni jen během několika hodin. Neexistoval žádný fyzický ani forenzní důkaz, který by tyto dva muže spojoval se zločinem. Přesto ale byli oba shledáni vinnými. Williams byl odsouzen k smrti a Myers dostal doživotí.
Až o 43 let později, když byli ve vězení, byla zahájena nová vyšetřování na místě činu, která prokázala, že balistické zprávy z laboratoře neodpovídaly původnímu svědectví, což byl jediný důkaz spojující muže s tímto zločinem. Nyní nastal okamžik, na který Williams a Myers čekali 43 let. Mr. Williams and Mr. Myers, the indictments have been dismissed against you. You are free to go, and we are adjourned. Po propuštění oba objali svůj tým. Williams i Myers dostali $2 miliony jako státní odškodnění. Toto je Eric Kelly, který byl v New Jersey neprávem odsouzen na doživotí za loupež a vraždu, kterou nespáchal. Kellymu bylo 28 let, když byl zatčen poté, co byl jeden muž zabit při práci ve videopůjčovně. Kelly utrpěl vážné zranění mozku, které mu způsobilo kognitivní postižení a měl problémy se zpracováním informací od detektivů. Údajně se k činu přiznal, přestože ho nespáchal. I přesto, že neexistoval žádný fyzický důkaz, byl odsouzen a uvězněn. Až o 24 let později byl případ znovu otevřen a pokročilé testy DNA prokázaly, že Kelly vůbec nebyl na místě činu. Therefore, in light of the foregoing reasons, the motion for a new trial is hereby granted. Soud nařídil nový proces a Kelly je nyní poprvé za skoro čtvrt století ven z vězení. Pořád se ale obává, že by se mohl vrátit zpátky. Mainly I want to eat. I'm a little hungry. My legal team, I want to thank them. I want to thank my family. Just want to get back to like actually living for once. Všechna obvinění byla však později stažena. Kelly dostal jako odškodnění od státu $1 milion. Toto je Robert Springsteen, který strávil 9 let ve vězení, přičemž byl odsouzen k smrti za zločiny, které údajně nespáchal. Springsteenovi bylo 17 let, když byli on a tři jeho přátelé podezřeli z vraždy 4 dospívajících dívek v obchodě s jogurty. Jeden z chlapců byl chycen se zbraní, která byla použita při vraždách. Všichni byli propuštěni poté, co nebyla nalezena žádná spojitost, ale o 7 let později jeden z přátel začal policii poskytovat informace a uvedl, že zbraň patřila Springsteenovi. Springsteen byl tedy zatčen a později odsouzen k smrti. Jeho odsouzení bylo však zrušeno kvůli nespravedlivému procesu. Při čekání na nový proces právníci požádali o další analýzu DNA důkazů z původního místa činu, i přesto, že od té doby uplynulo 17 let. Analytici dospěli k závěru, že nebyla nalezena žádná Springsteenova DNA ani DNA jeho tří přátel. Nyní je Springsteen zpět u soudu. Robert Springsteen's case is being called this afternoon. Additionally, four pending capital murder indictments. Všechna obvinění z vraždy a další zločinů jsou nyní stažena. Springsteen sedí tiše, když slyší, že je nyní svobodným mužem. Springsteen strávil 9 let ve vězení, ale jeho zrušené odsouzení nebylo založeno na skutečné nevině, což znamená, že nemá nárok na odškodnění. Toto je Curtis Flowers, který byl nespravedlivě uvězněn na 23 let a odsouzen k trestu smrti za čtyřnásobnou vraždu. Flowersovi bylo 26 let, když byl propuštěn z práce v obchodě s nábytkem. O 2 týdny později byli majitel a 3 zaměstnanci obchodu nalezeni mrtví. Flowers se brzy stal hlavním podezřelým a byl obviněn z vraždy všech 4 obětí. Kvůli 6 různým soudním procesům byl opakovaně souzen za stejný zločin a nakonec byl odsouzen k trestu smrti. Vyšetřovatelé však zjistili, že při výběru poroty byla údajně uplatněna rasová diskriminace. Případ dosáhl až k nejvyššímu soudu, který rozhodl o zrušení rozsudku. Soudce udělil Flowersovi kauci a nyní je v domácím vězení. The only times that Mr. Flowers is allowed to be away from the location where he will be residing is if he's receiving medical treatment, attending meetings with his attorney. A nyní po 23 letech je Flowers poprvé mimo vězení. I don't know. I'm so excited right now. Thank you all. Very much. Thank you all. Thank you all.
O jeden rok později stát odmítl postavit Flowerse znovu před soud a oficiálně stáhl všechna obvinění. Stát Mississippi oznámil, že Flowersovi vyplatí $500,000 za 23 let nespravedlivého věznění. Toto je Kimberly Long, která byla v Kalifornii odsouzena na 15 let až do životí za vraždu, kterou nespáchala. Long přišla jednoho večera domů a našla svého přítele ležet mrtvého na zemi. Okamžitě zavolala 911 a přestože byla Long tou osobou, která našla mrtvé tělo, nakonec se stala hlavní podezřelou. Brzy byla odsouzena za vraždu druhého stupně a poslána do vězení. Ale o 7 let později forenzní důkazy ukázaly, že její přítel zemřel dávno předtím, než dorazila na místo činu a na místě byla také DNA neznámého muže. Long je nyní mimo vězení. The judgment of conviction is vacated and a new trial will be ordered. Státní zástupce brzy stáhl všechna obvinění. I feel happy, elated, relieved. Just a lot of emotions right now. Long údajně obdržela $386,000 z kalifornského fondu pro odškodnění obětí. Děkuji, že jste video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, zvoneček, napište mi do komentářů, který z těchto případů vás nejvíce zaujal a vidíme se u dalšího videa.